Viva. Lounge. Lounge. S Tomášom Juríčekom. Čo som slúbil, to aj dodržím. Aneška Bingová je u nás v štúdiu. Aneš, ahoj. Ahoj, dobré odpoledne. No, ja ťa rád vidím po akom dlhom čase. No, to nie je podstatné, že ako dlho sme sa nevideli, ale veľa toho sa v tvojom živote zmenilo a myslím, že tá najdôležitejšia vec, ktorá sa udiala, že naposledy, keď som ťa videl, ty si ešte mamina nebola a teraz už si. Áno. Aké to je stať sa maminou? Já bych řekla, že jedna z nejhezčích věcí, co se mi mohla stát. No, to rád počujem. Aké to bylo a aké to je teraz? No, tak bylo to ve více rozměrech samozřejmě intenzivné, jednodušší ten život, ale teďka je intenzivnější, veselější, krásnější, i když občas náročnější. No dobré, musíme ťa predstaviť trošku. Ja som hovoril, že ty si skvelá gitaristka, lebo však na gitare hráš a si jednu donesla so sebou, to som rád. Si skvelá speváčka. Ďakujem. A si veľmi milý človek a dokonca rádiový speaker si bola naposledy, keď sme sa ešte stretli. Ešte stále to platí, alebo už nie? Teďka zrovna som na materské, takže... No vidíš, tak ja som veľmi rád, že si to môžeš zopakovať a ja to teraz zabalím a nechám ťa tu tak. Dobre, v štúdiu? No, ne. Ne? Dobre, skúsil som. Radši ne, ja nemôžem mluviť slovensky, nebo môžu, ale neumím samozrejme. To nevadí, my vám stále rozumieme. Ano? No dobre, takže ty si sa narodila v Česku. Áno. Kde presne? V Brne. V Brne. Aké bolo tvoje detstvo? O, řekla bych, že veľmi hezké. Takovou otázku jsem dlouho nedostala teda. Trošku mě to jako zaskočilo teď, ale určitě moc hezký. Vyrůstala jsem se sestrou, která se mě sem tam snažila přizabít. Zhodila mě třeba ze schodu. Hej? Ano, starší sestra. Až tak, že tě zhazovala ze schodou? Ona tvrdí, že to bylo omylem, ale moc jí to nevěřím. A ty si byla ta lepší sestrička, hej, která nikdy nic nerobila zlé a vždy si neprávom vyslužila takéto věci. A tak je to dodnes, že já jsem ta hodnější, klidnější sestra. To mi je úplně jasné. Proč se tě pýtám na tyto věci, protože já jsem vždy rád, keď toho človeka, ktorého tu máme, spoznáme aj takým iným spôsobom, vieš? Mm-hmm. Aby to nebolo len o tom, že čaute, som Aneška, mám nový singel a tak ďalej. Ale ty máš nový singel. Mám no, nový singel Listopad. Áno, tak plynulo, prejdeme k tej hudbe. Odkedy si ty začala tak pričuchávať k hudbe? Ja som už ve školce som hrála na flétnu, potom som skúšala housle, saxofón a postupem let proste to pribývalo. Mm-hmm. A prečo? Akože kto ťa tomu viedol k takémuto niečomu, že ste rodina muzikantov alebo jednoducho si to nejak tak cítila už odmala, že máš v sebe nejaký ten hudobný feeling, cit a tak ďalej, tak si skúšala. Jako vysloveně rodina muzikantů určitě nejsme, ale já si pamatuju rozhovor ještě ve školce s mou tehdy spolužačkou, kdy jsem jí říkala, že jednou budu zpěvačka. Aha. Tak se to tam odehrálo už někdy prostě ve školce, kdo ví proč, ani nevím proč, ale tak nějak jako zatím se snažím stále jít. Čo by si bola, pokiaľ by si nebola speváčkou? Lebo určite si mala aj nejaký iný záložný plán, ale teraz mi nepovedz, že saxofonistkou alebo flétnistkou. Ako? Policistka bych byla. Fakt? Určite. Môj strejda je policajt a ja do dneška k nemu jako vzhlížím v tomto profesním směru, takže bych byla určite policajt. Čo ťa na tom láka? Uniformy. Aha. OK, ale však je iné sa pozerať na uniformy a iné, je iné ich nosiť. A bola by si, akože chcela si byť takouto policajtkou, že vyšetrovateľkou alebo takouto, ktorá dáva pozor, ja neviem, na diaľniciach, aby všetko bolo v poriadku, vieš, že diaľničná patrola a niečo podobné, alebo čo by si chcela byť, detektívkou? Diaľniční patrola, na tobe je taky znať, že ty deti máš diaľniční patrola, áno. Ja som tak, ako takto do dôsledku som nad tým určite nepřemýšlela, ale ty čiže uniforma. Tak, ty uniformy mne se líbí na ostatních a asi bych sa v nich možná taky aj ja cítila dobře, takže tak nejak to asi bylo. Aneška, keby toto viem, tak si zoberiem nejakú uniformu, aby si sa cítila ešte lepšie. Ideme si niečo zahrať, čo povieš? Poďme na to. Zahráme si a potom prídeme k tomu, čo máš nové. Aneška Binková je našim dnešným hostom. Ostaňte s nami. Rádio Viva. Lunch. Lunch. S Tomášom Juríčekom. Ja som ťa chcel teraz predstaviť, že Aneška Binková, česká spevačka, je u nás, ale ako môžem to vôbec takto povedať, veď ty už dlho žiješ na Slovensku, máš muža Slováka, hej, Sinator je vlastne... Malý Čechoslovák. Malý Čechoslovák, presne, tak ako neurazíš sa, keď poviem, že česká alebo slovenská alebo československá spevačka. Samozrejme, že ne, ani za jedno, ani za druhé. Výborne, to som rád. Kedy si pričuchla ku gitare, to mi prosím ťa prezrať. Lebo ty si s tou gitarou tak ako dosť rastená, nie? Jo, určitě, jako myslím si, že to jedna bez druhé a druhá bez jedné, to nefunguje, ale kolik mi mohlo být? 11? Když jsem tak jako poprvé si řekla, že bych začala hrát na kytaru, začala jsem chodit do Zušky, základní umělecká škola. No, tam mi to moc nešlo, protože jsem se nechtěla učit noty,
tak jsem zase přestala chodit do Zušky a začala jsem se učit tak nějak sama a ještě s paní vychovatelkou na základní škole jsme tak jako se potkávali po škole a hráli. Takže už docela dlouho. A kapelu si mala? Nějakou svoju? Takovou tu dětskou alebo puberťácku? Hrávala jsem nejdřív v zábavové kapele. To je čo, prosím tě? No, tak jak bývá prostě v Radošovcách zábava. Aha, okej, rozumím. Tak takové kapele jsem hrávala, hlavně teda v té vzatý rokový písničky. Okay. A potom jsem začala hrát sama s kytarou, pak jsem poskládala, jsme poskládali moji kapelu. Ale teďka aktuálně hraju buď sama s kytarou, nebo ještě s mým kytaristou. No dobré, ty si povedala teda, že rokové, ale ty, jako já by som to nezaradil, že roková zpěvačka. Ty keby si mala charakterizovat svoj štýl, hej, hudobný, tak čo by si povedal? Teraz člověku, který ťa nikdy nepočul. O malou chvíli budu taky, který ťa nikdy nepočuli a budu počuť tvoju novinku. No, tak určitě bych řekla takový folk, pop, no. Pop, folk, ale jako vyrůstala jsem na rockový muzice. Ok. A ji mám ráda, ale nemám na ní úplně hlas. Ale možno by se tam něco našlo, keď ťa náštve partner, alebo čo, tak, no, tak to asi, jo. Zvykneš aj tak hlasnejšie na ňo zakričať, alebo čo. Je. Ako sa ti žije na Slovensku, keď to tak porovnáš s Českom? My jsme se tu spolu o tom bavili předtím. No veď práve preto sa ťa pýtam, že či budeš mať filter teraz, alebo nie. Snažíš sa mi trošku zahnať do kouta, ale žije se mi tu hezky, ale přiznám se, říkala jsem, že se mi občas týská i po té naší české nátuře, že vnímám rozdíl mezi Slováky a Čechy. Že my jsme takový, bych řekla, víc od rány a vy jste takový uhlazení. A pričom to jako uhladzenější, to si, jako to si nás vlastně neurazila, myslím. Ne. Takže OK. To jsem ani nechtěla. No, nevím. Ale jakože v jakých situacích si to můžem představit například? Tak jako obecně, já bych řekla, že i ty konverzace s váma jsou takový jako na úrovni. A u nás nejsem vždycky na takový úrovni. Nebo jasné. Možná je to tím, kým se obklopuju v Česku a tím, kým se obklopuju tady. Jasné. Kedy jsi si prvýkrát povedala, že ta hudba je už určitě to, čo chceš, aby ťa zamestnávalo asi možno najviac v tom živote. Teraz nerad tam samozřejmě tu rodinu a tak, hej, ale že jsi si povedala, že začneš tvoriť, začneš hrávať, začneš byť účastníčkou talentových súťaží a podobně. Asi když jsem napsala první písničku. To byla jaká? To byla písnička taková porozchodová s chlapcem ve 13. Tak, v 13? No. Teraz keď si vzpomeneš na to, aké to bylo. Ježišomaria. Hrozné, alebo dobré? Bože chráň, aby jedno z mých dětí přivedlo ve 13 nějakého partnera. No, možná je skôr v dnešné dobe. Počuj, ale akože ta skladba, aká bola, teraz sa nepýtam, že na rozchod. Je rozchod tak? To je emočná situácia, vždy hnusná, prostě pre každého, či je to malé dieťa alebo dospelý človek. Väčšinou je to fakt, že zlé, ale ta skladba, že keď si ju teraz napríklad je na YouTube? Ne, není. Škoda, tak mi ju pošleš potom. Ja som ju vždycky nerada hrála. Aha. Do dneška ji docela nerada hraju. Aha. Ale nemyslím si, že je to špatná písnička. Okay. Na to, že to napsalo tehdy prostě 13-letá holka, že nemusela bych se za ní podle mě stydět. Jí hrát. A je to také, že keď si emočně, ako by som to povedal, emočně vypetá istým spôsobom, tak po tom rozchode to úplně rozumím, že ty emocie museli ísť nejakým spôsobom von, ale teda môžeš byť emočně vypetá aj v pozitívnom slova zmysle, tak vtedy sa ti dobre tvorí, alebo že kedy tvoríš ty najradšej? Když se odehraje něco takového zásadnějšího, ať už je to právě ta jako veselá věc, nebo ta méně, tak musí přijít nějaký takový jako boom, a nebo když mi někdo vykládá nějaký svůj příběh, nějaký svoje pocity a tak, tak se nad tím zamyslím, nebo se do toho člověka vžiju a z toho něco vidím. No a čo teda ten tvoj nový single s názvem Listopad? Tak ten jsem napsala těsně po porodu a to bylo takový poměrně křehký období. A tak nějak jsem se z toho potřebovala vypsat, ať už to byly nějaké obavy nebo nějaké těšení se, radost a podobně, tak jsem to tak nějak jako zmixla dohromady a vznikla z toho Listopad. Počuji, já teraz jako jsem tě sledoval, že jako o tom rozpráváš, a teda normálně jsem se vyplašil, lebo ty sice hovoríš o těšení se a radosti, ale jsem to nespozoroval na tebe teraz v očích tu radost. Skôr to bylo také, že náročné obdobie. No určitě, určitě bylo, tak už jsme se o tom bavili, sám víš, jaký je příchod dítěte, že bývá to náročné a člověk se s tím musí aj nějak podle mě porovnat. Já jsem se s tím porovnala písničkou. Aj, dobré, a dala si všetko von. Já navrhujem, poďme si teda túto skladbu vypočuť, tak hneď po reklame Anežka Binková a jej Listopad. Rádio Viva. Lunch.
Klasikom. Zamrzla zem a oheň vyhas, pojď drahý sem a opatruj nás, ať můžem klidně spát. Uletěl den i slunko šlo spát, pojď drahý sem, chcem slyšet tvůj hlas, ať správně vede nás. Ať můžem se vznášet nad krajinou, hodiny dýchat pod hladinou a nemuset mít strach o to, co pryč, pojď drahý blíž a pevně nás chyť, ať nehledáme sklíž. Mraky jsou níž, vítr ustál, pojď drahý blíž, abys nás objal. Můžem se vznášet nad krajinou, hodiny dýchat pod hladinou a nemuset mít strach o to, co bude, až přijde listopad. Ať můžem se vznášet nad krajinou, Aneška Binková je našim dnešným hostom v Lunchtime. Teraz by som sa ťa mal pýtať také tie klasické otázky, ako papa, ako spinka, kedy bude ďalšie, ale nie, ja sa ťa teraz opýtam na niečo úplne iné. My sme pred malou chvíľou mali možnosť vypočuť si tvoj listopad. No a ako niektoré mami nestíhajú veľa toho počas tej materskej, nepoviem, že dovolené, lebo to ja už viem, že to dovolenkou ani zďaleka nie je. A môžeš mi povedať, že či to vnímaš rovnako alebo nie, ale ty si stihla napríklad natočiť aj videoklip už. Stihla, jasne. Ešte k té mateřské dovolené, ja už som to v jednom rozhovoru říkala a doufám, že nenazlobím slovenské maminky, ale ja mateřskou skutečne ako dovolenou vnímam. No práve si ich nahnevala, mnohé. Nevadí, ale ja som rád, že stretnem ženy, hej, lebo dnes si jediná, ktorá to tak má, ja som naozaj rád, že stretnem ženy, ktoré toto môžu povedať. Jo, ja si fakt maminkování totiž užívám, i když jsou náročný dny, bývají jako často. Jasné. Ale já si vždycky říkám, je horší den a potom přijde lepší, pak přijdou dva horší a pak přijdou tři lepší. Takže se to dá podle mě zvládat i užívat a dá se u toho natočit i videoklip. No toto se tě chcem opýtat, že ako se to dá, že stihnout ještě natočit aj videoklip? Za spolupráce manžela. Ok, samozřejmě. Takže pomáhá. Hej. Ano, ano. A hlavně lidi, aj se kterými jsem na tom videoklipu pracovala, tak si mi oni vědí, že jsem maminka, že malý je malý, že potřebuju prostě mít to hotový za jedno dopoledne, tak se to udělá tak, aby to bylo za jedno dopoledne hotový. Super. Takže dá se na tom pracovat. A zvládli jste to videoklip krásný. Pozrite si ho, odporučám, ako v rádiu ťažko hovoriť o něčem vizuálnom, ale pozrite si ho. Ako se ti to točilo? Já jsem hrozně stydlivá před kamerama.
A hrozně hrozně se stydím a jsi někde na veřejnosti udělat fotku a podobně, takže jsem se u toho dost nasmála a i právě kluci, co to natáčeli, se dost nasmáli. Takže byla sranda, hej. Jo, jo. I když to, ten videoklip je velmi klidný, mm-hmm. tak ten jeho vznik byl mm-hmm. zábavný. Mm-hmm. Co producent listopadu? A producent je Lukáš Chromek, mm-hmm. český muzikant a skvělý kytarista a právě i producent. Lukáš v té písničce dal mm-hmm. přesně to, co jsem já vždycky si přála z té muziky dostat a mm-hmm. dokonale vystihl tu náladu té písničky, takže za mě skvělá práce. Už jsme předdomluveni i na další natáčení, nahrávání mm-hmm. dalšího mm-hmm. singlu příští měsíc, tak to snad brzy vyjde a snad to bude fajn. No, určite to bude fajn. Máme tu jeseň. Ako ty vnímaš toto jesenné obdobie? Teraz prichádzajú dušičky, mm-hmm. Halloween, neviem, čo mm-hmm. z toho, že čo vnímaš viac, že či Halloween, alebo dušičky, že či si tá staršia škola, alebo si aj staršia škola, ale vôbec si nevadí ani jedno, ani druhé. Ale všeobecne tak, že aký je tvoj vzťah k jeseni? Ja mám podzim, jeseň, ze všeho nejradši mm-hmm. z celého roku. Fakt, prečo? Mně se hrozně líbí ta barevnost podzimu. Mm. Nelítají žádný mouchy, tak jako na jaře. Okay. A mám ráda i ty mlhy, i to deštivé počasí, u kterého se mi nejlíp píše. Aha, to jsem chcel právě povedať, že či ta podzimní melancholie, mm-hmm. že či to vplývá na teba, sorry. Jo, ta podzimní melancholie. Už se nebudem snažit, že či to vplývá na teba presne takým tým spôsobom, že sa ti tvorí lepšie. Ano, určitě. Hej, lebo nelietajú muchy, tak ti... Tak, nic mě u toho neobtěžuje. No a čo ty sviatky, ktoré prichádzajú, že dušičky alebo Halloween, mm-hmm. ako jedni budú oslávať to druhé, a mnohí aj jedno, aj druhé, že či jakože to nějak riešiš alebo neriešiš? Ne, já vysloveně jako neoslavuji ani jedno mm-hmm. na dušičky, tak samozřejmě zapalujeme svíčky. Jasné. A podobně, ale jakože bychom doma dělali halloweenskou výzdobu mm-hmm. a nebo tak to ne. Zatiaľ. Počkaj, keď malý vyrastie trošku. Ale jo, jako kvůli němu se těším, až to začnu dělat. No, vidíš, takže náber je to úplně jiný rozmer. Aké jsou tvoje další plány, co se týká té hudby teraz mm-hmm. možno v blízké alebo ďaleké budoucnosti, Aneška? Právě do konce roku se chystáme natočit další single. Mm-hmm. Ten by snad mohl být hotový po novém roce. Okay. A k němu zase další videoklip a vydávat postupně singly na album samotné se zatím jako nechystám. Mm-hmm. Plní se mi diář na příští rok, co se týká akcí, koncertů. Mm-hmm. Tak už vlastně plánujeme příští rok a abych nezapomněla vlastně, tak letos v prosinci, v decembri, tak budu mít vánoční koncert, jenom jeden. Mm-hmm. A ten budu mít v Česku, v Hrotovicích, odkud pocházím, tam máme mm-hmm. pravidelně už několik let po sobě vánoční koncerty. Mm-hmm. Tak ten, taková naše stálice. Tak sa tešíš, hej? Mm-hmm, moc, áno. Dobre, veď je sa na čo. A aj slovenské publikum by sa ťa mimochodom rádo vypočulo. Takže, koncerty na Slovensku? Koncerty na Slovensku budou taky. Letos, už do konce roku, ale ne. Dobre, ale budú. Budú. Poďme teraz na také... Možná bude. Aha. Ano, v Senici. Ten jsem začala řešit včera, tak, ale nemůžu říct. Jasné. Ano, to jsou ty prekvapenia, o kterých nemůžete vy, umelci, rozprávať. Já jsem si připravil pre teba sériu otázok, kterou ukončíme dnešný náš rozhovor, ale neboj, mm-hmm. ono ich je dosť. Dobře. Takže sa trošku rozprávame. Opäť ide o to, že však na začiatku sme ťa spoznali, že aká si bola, keď si bola malá, chcela si byť policajtkou, zbožňuješ uniformy a tak ďalej, hrala si na flétnu a na čo to saxofón? A čo ešte niečo si tam hovorila? Housle. No, vidíš, však multitalentová na čávina, ale teda ideme teraz ďalej. Najčudnejšie rande, ktoré si zažila. Tak to bylo, když jsem byla s klukem na prvním rande a on mě hnedka vzal do parfumérie, koupil mi tam lesk narty a myslel si, že si mě tím koupil a hnedka, když jsme jeli dolů z eskalátoru, tak mě držel za bok a už to vypadalo, jako že se pomalu jdeme brát. Mm-hmm. A i ti ho dal rovno dole? No či ho chcel, vieš, boskom dať dole ten lesk, alebo nie. Priznaj sa, či padla pusa na prvom rande. Ne, padla. No ešte aj darček si dostala, ale dobre, počkaj, koľko rokov si mala vtedy? 14, 15. OK, tak rozumiem všetkému. Dobre, keď poviem, že študentské časy, tak ako na ne spomínaš? Čo sa ti prvé vybaví? Střední škola a to, že som tam moc nechodila. Fakt? A čo si robila? Jezdila jsem na Slovensko. A prečo si jazdila na Slovensko? Za mým tehdy přítelem a dnes už manželem. Ty si chodila normálne poza školu kvôli tomu, aby si na Slovensko chodila za frajerom?
Však, ale počkej, však to ti z Brna, ti to trvalo koľko na Slovensku, aby si prišla? A to jsem nestudovala v Brně, ale v Třebíči. Aha. Ještě o hodinu a půl dál. Aha, takže... to je okay. Čiže to čo si, kedy ráno o druhej si vyrážala, aby si tu o desiatej bola, alebo ako to no, bolo? No já jsem v pátek po škole, nebo respektive počas vysílání. Štúdia. Štúdia. Odcházela na vlak. Jasné. Trošku dřív. A potom v pondělí, tak on určitě toto vysílání poslouchá, můj táta mimochodem. Pozdravujeme, tatino. A potom v pondělí jsem se jako občas vrátila na třetí hodinu. Aha. Jardo je šťastný člověk. To si za ním chodila, hej? Ano. Dobre, pozdravujeme aj jeho, že tu krúži někde s malým. Ano, ano. Tak Boh vie, že či počúva aj on. No dobre. Teraz to bude séria otázok, ktoré som ja kladol poslednú dobu aj našim poslucháčom a robil som si taký prieskum, že čo hovoria na podobné veci. Aha. Takže toto už máme my všetci za sebou a som rád, že teraz aj host zažije podobné, a neboj, nie je to pekličko. Má byť muž ten, kto robí prvý krok, alebo to môže byť aj žena? Myslím, že to môže byť i žena. Dobre, spravila si ty prvý krok? Určite. OK. Aký horor si naposledy videla? Přízrak z temnot. S Richardem Gearem. Bolo to dobré, alebo to bolo... Áno, lebo Richard Gere, však? Ne, podľa skutečnej události to je a o to více mi to líbí. Bolo to strašidelné? Jo. Dobre, tak to si pozrieme. Čo máš rada, no iní to neznášajú? Môže to byť hocičo, napríklad jedlo, ktoré máš ty ráda, ale vieš, že veľa ľudí povie, že Aneška, ako môžeš toto jesť? Dnes som stretol jednu babu v druhej robote a hovorila mi, že kto, sa pýtala, že kto má rád granadierský pochod, to poznáš to, hej? No, a teraz ja som bol presne taký, že mňam, ale bola tam taká skupinka ľudí, že fuj, že ako to môžete jesť, že cestovina so zemiakmi, že príloha s prílohou. Áno, Ježiš, a ona mi normálne povedala, že jej v školskej jedálni kázali, aby si odsadla od stola, keď chcela si vychutnať granadier, akože hrozné. Tak čo máš také, že ty ráda a ostatní to nemajú radi, že to neznášajú? Ja neviem, jestli to vyloženie nesnáší, ale první mne napadla majonéza ke všemu. K risotu, testovinám. Ktorý barbar si dá majonézu k risotu, prosím ťa? No ja. Okay. A moje sestra. Okay. Z čoho máš fóbiu alebo strach? Hluboká voda. OK, dobre. Tak chcel som ťa pozvať, že poďme otužovať, Aneške, ale teda asi nie, lebo hlboká voda. A studená. Aj studenú nemáš rada? No, otužování to není úplne ako nieco, co by měla. Dobre, čoho vôňu miluješ najviac? Skořice. Dobre, som čakal, že povieš, že však Matúškovú. Joj, no, ale nevadí, dobre, však ako hierarchia. Ty si bola rádiový speaker, stal sa ti nejaký trapas v rádiu? Jo. Stalo se mi, že jsem říkala dopravu o tom, že v Brně na Svoboďáku nepojede tramvaj Šalina, protože srazila chodce a zrovna se mnou byl ve studiu kolega a rozesmíval mě a já jsem se během toho začala dost smát. Oho, akože dost? Uh-huh. Už rozumím, proč nerobíš tomu rádiu. A jednou jsem vypla celý vysílání. Teda okay. Ještě, ale tak to se stává, jako ty technicky škriátkovia, hej, za to nemůžeš ty, to jsou technicky škriátkovia, nikdy za to nemůžeš ty. Já jsem minule hlásil a to bylo, že asi najhorúcejšie, jako bylo počas leta a čítal som počasie a predpoveď počasia a bola tam nejaká chyba. Ja som si to vôbec neuvedomil. A v čase, keď bolo, že 38 stupňov, tak som povedal, že no a v noci sa pripravte na to, že nám bude mrznúť, hej? A vôbec mi to nebliklo v hlave, hej? Že to je divný. Hej, že to je divné. Dobre. Ktorý deň týždňa nemáš rada a prečo? Nemám ráda úterky, pretože úterky sú náročné. Dávam ti takýto high five na diaľku. Vieš, ktorý deň nesnášam? Úterý? Útorok, presne tak. Ale úterý je obecne nejneobľúbenejším dnem v týdnu. Aj najstresujúcejší. No. To sú normálne, že výskumy ľudia, vy sa čudujete, že prečo nemáme rádi útorok. Dobre, na koho alebo na čo si naposledy zabudla? Zapomínala som na to, na co som zapomnela. OK. Myslím. Napríklad, ja neviem, že Jardové meniny... Alebo... Ne, toto si mi... Alebo takéto, moc... že výročia, sviatky... Toto nič, si mi moc jako nestáva. Peňaženka, kľúče, zapnutá to žehlička. To jako peňaženku a kľúče, to je na denním pořádku u mne. Keď sme pri tej peňaženke, tak na čo ty míňaš najviac peňazí? No teď momentálne na muzice. Hej, no to chápem, to ťa zamestnáva, akože že podstatné. A povedala si, že nie je to jednoduché pre takého hudobníka, že to dosť stojí si takto, že vydať single a že to nie je len o tom, že však ideme si spievať. Určite, ako je to náročné, bych řekla, pokud muzikanta nezastupuje nejaká väčší nahrávací spoločnosť, ale je potreba si za tým snem jít i přesto, že to môže prinášať nejakú obeť. Tak, tak. A tak zase obeť. No,
Vieš čo, môj tátko vždy hovorí, že peniaze boli, my nebudem. Sú aj budú, len my nebudeme, presne no, tak. No, ale tak ja nebudu dávať toto z vánoční dárky třeba. No, vidíš, aspoň máš dobrú výhovorku, že prečo nemusíš stresovať. Videl som dobre, že si donesla aj gitaru však. Áno, teda takto, tu... vidím len púzdro, ale je v ňom aj gitara? Jo. Dobre, tak ideme to rozbaliť a zahráš nám niečo, zaspievaš nám niečo? No dobře, ale jako teď hned? Nie, teraz, o chvíľu. No, tak jo. Tak sme dohodnutí. Rádio Viva. Lunch. S Tomášom Juríčekom.